Dam du di du dam down. Jsi falešná, Věro. Dam du di du dam down. No, seš nízko. To nejsem já, to je Bohuna. Tak bez tebe, jo? Dam du di du dam down. To je čistý, já si nemůžu pomoct. Máš snad něco proti tomu? Dam du di du dam down. Vejš by to potřeba. Dam du di du dam down. Ten tropický Pacifik na sobotu doveze, tam kam nikdy nemůže, kdo do něj nevleze. Raději jsem neměla ten román, raději jsem neměla ho číst, snad ani rys. Hrdina byl v tom románě schován, miluji ho, jmenuje se Twist, Oliver Twist. Takový muž na zemi tu není, jenom v knihách nebo v dívčím snění. Přirovnám ho směle bez prodlení, Toreru španělský. Dobrý den. Dobrý den. Teď jsem já u kormidla, já vám ukážu. Při kovu tě za nohu pevně uvesla. Hoj ahoj, kapitán, johoho, za toho život dám. Hip hip hurá, kapitán. Slova. Další, prosím. Dobrý den. Teď nám řeknete, prosím vás, na mikrofon vaše jméno. Můžeme jet? Přesadlová. Nebudu, já jsem si to rozmyslela. A proč? Nezlobte se na mě, prosím vás, nashledanou. Ahoj, ahoj, kapitán, johoho, za toho život dám.